pamatuju. Pražánka Pik se uvádí. Teďka v zimě Andrea Rostová a? Hráč někdo roli chtěla představit? Marek. My s Felixem jsou jako v sedmém nebi. Tráví spolu veškerý volný čas. Mítí, si to nás to bude porážet. To já taky. Nikdy se s tebou nevidí. Pár se domlouvá, že udělá v jejich vztahu další krok. Co kdybychom se posunuli ve vztahu o kousek dál a prožili naše poprvé? Teď mi myšlenky. Ano, naši jedou o víkendu na chatu. Ještě spolu pozujete. Mali jste o velké představce s jeho kámošem Petrem a Lubošem B. Tak to nám to dáte. To nám jeden famílí. No tak, nebuďte stejný okolí. Podívej, tam hledaný miláček. Je tam taky chvátil. Je to koukají. Felixově v mobilu na pornu. Tohle je tak cool. Ne, tohle dělá jednou buchtou posílem. Vrátě jenom smazíme. Víte, dál. Ne, v sobotu jednou pryč, tak jeden pryč, tak oni jeli pryč. Se neuvědomí, že se k ní nechce ani kámošky přiblíží. Ahoj, Hlaso. Jsem tak po tobě stiskalo. Nic se slyšíme. Jak Felix schovává svůj telefon. Co to tam máš? Felix se začne vymlouvat a chce nebyl do kapsy. Takže já si nic, hele, my musíme jít máme trénink. Nechci nic nekontrolovat. Felix Mikčou? Ne. Felix Mikčou se naplno užívají víkendy, který mají jen. To bude další scéna. Je tak krásné, když jsme spolu takhle spolu. Ale tam se nemohli. Ale spolu. Jsem tak zrušila. Já to oběmají. Od jedné předence se Felix začne chovat jako pornohejza. Nikoliv Petětina, Felix si ušil. Kam si Tomu, ty zvrhlý prase. Nech mě na pokoj. Pondělí se musí Felix celkem mošibachou. Jako by se nic nestalo. Tak to je to, co mi probíhalo.
Jako o mě? A pochopil, že to je. Neledína, Hajzo, ty jsi jí to viděla. Uděj, myslím, to je všechno. Víte, kámošku, je tajně poslouchej. To je ale... Jen počkej. Podívej, to ti ukazuje něco na telefonu. Kluci holky vůbec nevíme. A věnují se mi svému tématu. Od dneška ti budu slyšet nechci. Právě jsem si včera zachytil, který budu příště praktikovat. Vypísal smakr velice. Šok. Tolik spouští kámošů z mobilu porno. Nic to zasahuje. Ukaž mi ten telefon, ty Janko. Nikol se neudrží a dá tolik sami fotku. Ahoj, co to děláš? To máš za to, že na sex potřebuješ návod. Jsem ráda, že jsem se s tebou rozešla. Po tomhle divadle musíš stavit pravdu ven. Smrdí nejsem mám hlav. Vůbec mi to jsem dělal. Můžeš. Tady si jinou a bude to. Tolik je z toho, co se stalo s Mistrou úplně nemohl. No, to dobrý. Chtěl bych koupit, jestli si mi dáš kost? Hej, to musíš zahrát. Můžu, ale nemám na název. Luboš dostal název. Jak zachránit tak stalice a nechci. Kdybychom zavolali tím zámečce, kdyby u nás baráku, chtěl jsem si rozhodnout. Dobrý. Ahoj, Sonio, úplně se přečejí, potřebuji tvůj pomoc. Doufám, že to vyjde. Udělal bych všechno, abych si někoho zasadil. Sonia je ochotná si s Lubošem přijít. No tak jo, budu tam. Tohle se mluvám ještě neplánovanému výletu. Neboj, čekáte překvapení. Proč by neporovnat sem? Když holky dojdou představit sobě dveře, ty musí okamžitě odejít. Prostavit se opravdu hodně znamená. Vše? Nechceme. Tak tohle je ale opravdu podívky. To se nezrází. Chtěl bych si to Nikol obdívky si se ruší. No tak, promluvte si. OK, ale jen 5 minut. Tady jste to správně zpěchové, já jsem to je správný záruky. Wow, to je ale krásný vyznání lásky. Abych to pořád s tím mluvit. Mezi tím, když jsou to pořád ústí. Já bych byl šťastná. O, Stelice, jen se tak miluje. Konečně dojde k mé první milování. Tak jo. Ty jsi byl... Ale jsi zklamaný, že to není jako v sportu? Vůbec, to je lepší. Ty tady si bajdu, ty vole. Někdy si tak znáš. Dneska si začne Stelice dělat srandu. Děláš mistr porno. Jak si to dopadne na polštářovou válku.
Nikdy. Ty musíš vždycky připravit. A dej mi raději pustu. Dostaneš, to bude chtít za to. To ne.